Děkuji za slovo. A pokusím se teda v rychlosti popsat moji zkušenost s tunelováním IPv6. Takže v krátkosti, kdyby někdo chtěl, může si stáhnout přednášku, určitě pak ji pošlu. Si bude pak postáhnout i ze stránek akce od CESnetu. Takže co nás čeká? Víme si něco o tunelech od Hurikánu, pak o VPN, WireGuardu, trošku do historie i o tunele SIX. Takže nevím, jestli víte, ale minulý rok jsem měl právě takovou krátkou přednášku na tunel od Hurikánu, tak jenom v rychlosti, kdybyste si chtěli zřídit, tak můžete se kouknout na tu minulou přednášku. Já budu upřesněný. Standardně se tam dává rozsah lomeno 64, ale pokud byste chtěli víc, tak na pět kliknutí dostanete lomeno 48. Nevýhoda možná je, že potřebujete veřejnou IPv4 adresu, protože to funguje 6 in 4. U mě se třeba v nedávné době objevil menší problém se seznam.cz. Já teda seznam moc nepoužívám, ale pro rodiče prostě internet rovná se seznam. Takže když jim nefunguje seznam, tak z toho byli trošku rozpačitý. A samozřejmě takový ten známý problém s rychlostí u sítě UPC. Takže co se mi vlastně u toho seznamu rozbilo? Jde o to, že při každém vyhledávání se mi zobrazil prostě výzva u toho, jestli nejsem náhodou robot. Říkal, to je divný, jako mě to nevadí, a když bych, tak se mi to uloží v keši pomocí cookies, ale prostě u rodičů na iPhone to prostě každý vyhledávání chtěl popsat kód. Tak jsem psal do seznamu, jestli by se na to neměli podívat, a odpovědí prostě bylo, no, vy používáte tunel, tak bohužel prostě máte smůlu, používáte tunel a jedná se o opatření, protože tam prostě pochází velký provoz. No dobrý, tak menší od toho se mi podařilo teda přesvědčit rodiče a nyní používají Google pro vyhledávání, tak aspoň. Bohužel seznam jsem nepřesvědčil, že by to mohli opravit. Nevím, jestli to byl jenom ten můj tunel, nebo jako obecně celý ten tunelovací od toho Hurikánu, nevím, bohužel. Z takové podrobnosti jsem neměl. No a pak teda takový ty typický problémy, který popisoval loni Radek Zajíc, že prostě i tunel po síti UPC tak běží pomalu. Nevím, jak to... Tak, teď se podíváme na OpenVPN. To díky Ondřejovi Celetkovi, který na Linux Days 2017 právě popsal a zprovoznil tenhle službu pro všechny. Je to jednoduchý, prostě stačí napsat mail, přijde vám konfigurační soubor, který je určený pro OpenVRT. Dá se použít Turisu, Lede. Já jsem tenhle tunel dlouho provozoval, zřídil jsem si ho před rokem, a co mě trošku třeba vadilo, když jsem ho používal, tak zvenku, jakoby, že mám veřejnou IPv6 adresu, a ten byl poměrně dlouhý odezvy, třeba 3-5 vteřin. Že to něco napíšete a teď prostě tak to napíšete znova znak, pak na tady dva znaky, že, tak to se smazat, zase čekat. Tak to jako nebylo to nic ono. Takže taková menší ukázka toho, jak se to konfiguje, co vlastně vám přijde e-mailem, stačí uložit. Ale doporučuji tu přednášku od Ondry, výborná. Takže pak naštěstí se objevil taková možnost mít od VPS Free i tunel pomocí WireGuardu. Řekl, že to musím určitě zkusit. Tak jsem to jako zkusil, zase napsal Ondrovi, ten mi zřídil tunel přes WireGuard. Tak jako jsem se s tím to a fakt je to výborný, rychlý. Se vám přijde konfigurační soubor. A teď si ukážeme, co na to prostě napíšete VGGK, prostě pošlete svůj veřejný klíč a naspátek vám přijde konfigurační soubor, kam vložíte svůj privátní klíč. A prostě tohle uložíte si do etc WireGuard vgconf, pustíte taková ukázka, jak to vypadá třeba v Ubuntu. Jo, prostě zkusíte tady, nemám WireGuard, tak prostě si nainstaluju WireGuard, vygeneruji si klíč, tady mám ten svůj veřejný klíč, ten pak pošlu, vygeneruji si mi soubor a pak samozřejmě můžu, mám z toho prostě zapnu a mám dostupný tunel. Když ho chci zase vypnout, tak VG quick down a pardon, tunel se mi zase přeruší.
takový malý easter egg, tady ta IP adresa jako fakt není. Prostě je IP adresa samozřejmě toho tunelu, která začíná 203B, myslím. Takže to bylo pak. Existuje ještě věc, která se říkalo 6S, která fungovala bezvadně, podporovala i, že fungovala i za NATem. Bylo to od roku 2000, ale bohužel 6. června roku 2017 prostě řekli, no oni už to vlastně není potřeba, tak ukončili provoz tomuto datu. No bohužel jako u nás třeba by se to ještě podhodilo, samozřejmě ne všichni mají IPv6 do teď, ale bohužel nedá se nic dělat. Ukončili provoz a to je všechno. Tak tady někdo, kdyby chtěl tady odkazy, z kterých jsem čerpal, kdyby tady tak na Wikipedii i seznam dalších tunelů, který se dají zřídit. Pokud jsem to vzal takový trošku rychleji, tak děkuji za pozornost. Jestli má někdo nějaké otázky. Díky moc. Je tady nějaká otázka. Vimpy se ptá, mám tunel od HE, změněný problém s vyhledáváním na seznamu nepozoruji. Jo, já teda... To není otázka teda, tak jako možná jde o to, že teda možná si měl smůlu, že ti recyklovali nějakou IP adresu, nevím, jak vlastně orgáni recyklují. Nevím, ale je pravda, že třeba teď v poslední době už to taky nepozoruju, že to byl nějak kolem března, dubna ten problém. A taky nevím, jak to mají, ale při tom IP adresu mám buď stejnou už, nevím, přes rok. No, ona ta adresa toho tunelu se nemění, že? No. No, je to... Vlastně mě to začalo od té doby, co jsem požádal o 48, tak nějak v té době. Tak myslím, že mě ta 48 byla nějaká právě zakletá. Ještě tady další dotaz SB se ptá, co tunel přes pronajatý VPS jako další možnost? Zkoušel to někdo? Zkoušel si to? Jako sice mám pár VPSek, ale ještě jsem to nezkoušel. No, já jsem to zkoušel. Je velký problém získat VPSku, na kterou se je přiděleno víc než lomeno 64, aby tam dalo smysl ten tunel jak si nějak provozovat. To znamená, že pak je tam potřeba se uchylovat takovým podivnostem typu Neighbor Discovery Proxy a jakoby pseudovire, prostě nějakým způsobem bridgeovat to síťové rozhraní té VPSky s tím VPNkovým rozhraním, což není úplně, nefunguje úplně dobře. Tak, prostor pro Lightning se akorát vyčerpal, tak já moc děkuju, Tomáši.